Kapitola 10, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání: Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Takže my máme tady nedoplněné věty, kde chybějí informace o počtech a my si budeme vždycky prohlížet cvičení číslo 1, kde ty informace získáme. Jdeme číst. Pavel vozil nevím kolik chlapců a nevím kolik dívek. Duhledat Pavla, Emil, David, Pepa, pozor ať se nespletu, taky začíná na P, Ivan, Milan, Jan, Pavel, už ho mám. Tak tohle mě zajímá, tohle mě zajímá. Šest chlapců, čtyři dívky. Šest chlapců, čtyři dívky. Pokračuji v řádku. Jan vozil a zajímají mě jenom chlapci. Jan. Až tady popavla žádný Jan. A tady předtím. Přehlédl jsem ho. Jan a jenom chlapci mě zajímají. Už jsem si vzpomněl. Pět vozil. Pět chlapců. Druhý řádek. Emil vozil. Nevím, kolik dívek a nevím, kolik chlapců. Tak hledám Emila. Hned na prvním řádku. Žádné chlapce a deset dívek. A tady je to obráceně. Pozor na to. Deset dívek a žádného chlapce. Nula chlapců. A ještě zde máme Olin vozil, a tady mě zajímají jenom dívky. Olin. Olin. Ota. Olin. Olin. Tady je Olin. A jenom dívky. Nula dívek. Hm? Nebyli na kopci. Nemohli je vozit. Vozil. Nula dívek. My máme cvičení hotové. Možná, že ti rodiče nebo učitelé budou dávat další otázky na vyhledávání z prvního cvičení. Nevím.